Milovníci zvěřinových dobrot se sešli při ochutnávce na Hanisově chatě v Hati. Pořádáme střelby spojené s zvěřinovými horama. Letos poprvé je to o pohár starosty obce Hať, takže dá se říct první ročník této soutěže plus myslivecké hory k tomu. Pořadatelé si pro zájemce připravili pestrou nabídku velmi chutných výrobků. Nabízíme výpečky z divočáka, guláš a srnčí svíčkovou. Na voňavých lahůdkách si zájemci pochutnávali přímo na místě. Návštěvnost je výborná, jelikož nám vyšlo taky dobré počasí, takže návštěvnost perfektní. Lidi mají zájem jak o tu střeleckou část, tak samozřejmě o zvěřinu, o jídlo, takže jsme spokojeni. Na své si přišli i děti, které zkoušely své štěstí u hlučného kola. Číslo 95. Jsou tady doplňkové různé věci, jak kolo štěstí, tak tady klobásky máme douzované. Při této příležitosti proběhly i střelby. Střílí se, je to 3x25 terčů, střílí se na asfaltové terče, klasické. O pohár starosty obce se utkali téměř 4 desítky střelců. A zhruba je tady, ne zhruba, ale je tady 38 střelců. Takže všem, kteří okolo toho pracují, takže patří velké dík. Z Hatí Radana Doležilová.